dobrý den všem. Já jsem Ondřej Goucký a mám ve společnosti BitService na starosti projekt Obnovíš.cz. Dnes jsme se vydali za jedním z našich velmi spokojených zákazníků. Jedná se o společnost Sekár Bohemia a ti velmi využívají technologie IBM. Mám tady u sebe pana Petra Krsteva, který je zde na pozici IT administrátora. Takže dobrý den, Petře. Dobrý den. Díky za pozvání a možnost zde udělat pár záběrů a rozhovor s vámi. Ať to nezdržujeme, pojďme rovnou k věci. Můžete nám krátce představit vaši firmu Sekár Bohemia? Co dělá, jak vznikla? Naše firma před 25 lety vznikla jako firma, která se snažila najít ukradená vozidla pomocí technologií, které byly vloženy do auta, předem do auta, a to děláme dodnes. K tomu jsme si přidali vyhledávání i jiných vozidel než osobních vozidel. V podstatě každý objekt, který obsahuje baterii, tak může být vyhledáván. A dneska dokonce hlídáme i statické objekty, případně ropovody, plynovody. Aha, to je zajímavá činnost. I třeba lidi můžete hlídat, protože ten sice baterii nemá, ale... Měli jsme i tuto část ve firmě, ale tato část firmy se osamostatnila a už ji nemám na starosti. Toto hlídání, případně dozorování, protože všechno nejsou jen bezpečnostní produkty, tak generuje velké množství dat, které před zpracováním musíme uložit, pak se následně zpracují, zpracovaná data se zase ukládají, z nich se čerpá do portálů, ve kterých si uživatelé můžou například provádět knihu jízd. Například. Jo, toto všechno jsou velké objemy dat, velké zátěže, museli jsme to zvládnout. Aha, tak to jste mi nahrál přímo na další otázku, takže potřebovali jste nějaké řešení pro de facto velmi robustní data. Těch dat jsou asi obrovské objemy, protože vím, že jste jedničkou v tom trhu, takže vlastně děláte, nevím, jaký je objem těch dat, ale je to zřejmě velmi obrovský. No, je to pravda. Jsme jedničkou v segmentu, který ani nemá jméno v naší republice. Sekár. Ten segment není pojmenován, takže všeobecně nemůžeme říct, v jakém oboru vlastně pracujeme, ale je to nejvíc, se to míchá s bezpečností. Takže co byste potřebovali jako hlavní věci od toho řešení, na která se ty data ukládají? Tak jak jsem říkal, potřebovali jsme uložit primární data, zpracovat je a uložit i sekundární data a pak ty data prezentovat určitým způsobem, ať už ven z firmy, anebo dovnitř pro naše další kolegy, kteří se zabývají hlídáním. Vybrali jsme si už před 13 lety vybrali IBM, protože poskytovala dostatečnou konzolidaci. Pak jsme po konzolidaci serverů provedli konzolidaci storage, pak jsme nastoupili plnou parou do virtualizace a dneska máme 120 serverů, virtuálních serverů, které provozujeme v naší infrastruktuře a já je mám na starosti. K tomu potřebuji storage. Storage jsou také od firmy IBM. Po konzolidaci a virtualizaci jsme se ustálili na používání firmy IBM, protože nám vyhovuje. Dobře, a co vám teda přináší vlastně třeba používání toho jednoho vendora? Já nemůžu říct, že bychom používali pouze výrobky IBM, vyzkoušeli jsme i jiné výrobce, ale nakonec jsme zase se vrátili zpátky k IBM pro určitou stabilitu řešení, pro výkonnost, pro snadnost administrace a pro, dejme tomu, definované výkony, které nekolísají. Aha. A ještě mi řekněte, ty data jsou pouze na jednom místě, nebo máte nějakým způsobem je geograficky rozdělená? Aktuálně už asi 10 let provozujeme 2 serverovny, čili jsme ve 2 geografických lokacích. Serverovny jsou propojeny optikou a nad tím máme rozkročen stretch cluster SVC, který
storageový stretch cluster SVC, který zajišťuje vysokou dostupnost geografickou. SVC má pod sebou dva IBM Storwizy V3700. V tuto chvíli nám to stačí, ale plánujeme nákup dalšího pro rozšiřování. Vy jste tady IT administrátorem, můžete mi říct, co vlastně vám ulehčilo tu vaší práci, nebo to řešení nové ulehčilo vám práci? No, naše řešení není až tak úplně nové, my provozujeme v tuto chvíli druhou generaci stejného řešení. To řešení je Stretch Cluster SVC od firmy IBM, který má pod sebou dva storage IBM Storwize V3700. V celku nejsme až tak datově velcí, protože dohromady máme asi 30 tera, ale vyžadujeme nízké latence a vyžadujeme, řekněme, střední objemy dat za sekundu. Takže rychlostí to určitě dostačuje? Rychlostí to je dostatečné a latence nám díky SVC, které provádí cacheování na velmi dobré úrovni, tak nám to vyhovuje a není třeba používat SSD ani v serverech, ani ve storage. A správa toho systému je tedy náročná, nebo je třeba lepší než to, co jste používali? Já mám srovnání ještě s několika dalšími vendory a musím říct, že správa IBM mě dělá nejmenší obtíže a dá se dobře zvládnout. V zásadě je i stabilní. Nemám s tím moc velký problém. Dobře, takže lze říct, že s tímto řešením, které tady máte, jste spokojeni? V současné době jsme s tímto řešením spokojeni, využíváme ho, řekněme, naplno a plánujeme další růst a další nákup Storwizu pod stávající SVC. Myslím si, že to bude plně dostačovat dalšímu růstu, co se týká storage.